My jsme agentura, která kromě grafiky a podobných věcí dělá marketing pro firmy. Staráme se o firmy, v podstatě za ně zajišťujeme komunikaci se zákazníkem, která spočívá, že využíváme různé kanály, ať je to Google, Seznam nebo nějaké sociální sítě jako Facebook, Instagram. A samozřejmě vznikla nějakým způsobem potřeba, jak ty lidi oslovit ještě lépe, osobněji. Vždycky jsem tak nějakým způsobem tíhl k tomu prostě mít nějaké databáze lidí, protože vždycky jsem dělal nějakou činnost, kdy bylo potřeba oslovit nějaké větší množství lidí. Tak se mi jednou v noci stalo, že jsem si opatřil na internetu nějakou databázi 300 000 kontaktů úplně od cizího člověka. Riskl jsem to, zaplatil jsem to. No a pak jsem si myslel, že prostě z mého e-mailu budu ty lidi nějakým způsobem oslovovat. No, během krátké chvíle jsem pochopil, že to není dobrá cesta. Jo, nějaké databázy jsem měl. A teď jak vlastně se dá vůbec oslovit ty lidi. Tak jsem pátral, studoval a zjistil jsem, že k tomu existuje nástroj takzvaný e-mailing. A nějakým dalším pátraním mě zaujala firma Kvanda, konkrétně pan Spáčil, kterému jsem jí hned volal, ten nelenil, navštívil mě ve firmě. Stal jsem se klientem jednak za sebe a jednak za pana doktora Bojdu, který provozuje e-shop s těmi potravinovými doplňky, které jsem zmínil, medicinka.cz. Úplná paráda je právě v tom, což se vlastně liší od normální komunikace e-mailové, že tam mám zpětnou vazbu. Vím, kdo to otevřel, ten e-mail, kdo kam klikl a co můžu potom očekávat, zatímco e-mail odešlu a nevím v podstatě nic. V současné době máme v databázi nějakých 12,5 tisíce těchto kontaktů. Snažíme se naše zákazníky oslovovat. Když jsme to vlastně udělali poprvé, tak jsme si mysleli, fajn, odeslali jsme e-maily, a asi to je jenom taková hračka, nic se neděje. Nějak jsme neevidovali, že by někde od někud přišel a přes ten e-mail si něco jako koupil. A až po dlouhé době jsem studoval data na Google Analytics a najednou jsem objevil řádek, kde bylo napsané Kvanda e-mailing a tam to bylo možná tak půl roku a tam bylo číslo 400 000 tržeb díky vlastně téhle službě. Samozřejmě postupem času jsem zjistil, že existuje spousta společností, které prostě nabízejí nějaké e-mailingové služby, které mě samozřejmě oslovují, ale já jsem prostě příznivec Kvandy, protože jednak jsem si zvykl dělat s Kvandou a líbí se mi prostě to, že je ta Kvanda jako dost jako v tomhle smyslu jednoduchá uživatelsky. A samozřejmě, co mě nejvíce baví, že pořád mám jako na telefonu podporu, kdykoliv můžu zavolat, na cokoliv se zeptat, vždycky mi je jako dobře odpovězeno. Dále, co mi vyhovuje, postupem času se na mě obratily další dvě firmy, které by chtěly tyto služby provozovat. Jedna dokonce není ani tady poblíž, jedna firma je v Plzni. A Kvanda mi vyhověla, že mi poskytla vlastně správcovský program, kde se mi pohodlně vlastně tyto firmy zpracovávají.